Školka v Hlohovci jako nová. A to nejen zvenku na fasádě, ale také na zahradě. Ještě než skončil školní rok, mohly se děti začít hrát na zbrusu novém hřišti. My jsme taková malá vesnická školka rodinného typu. Máme 46 dětí ve dvou odděleních, Berušky a Sluníčka. První měsíc vlastně máme to hřiště otevřeno. Bylo nám to předáno. Naším úmyslem je teda podporovat u dětí hlavně teda kladný vztah k přírodě a k okolí, tady našemu životnímu prostředí. I tomu zaměřujeme vlastně aktivity během celého roku, jako i návštěva sběrného dvora. Prostě chodíme po přírodě, sbíráme papírky a prostě učíme děti k tomu, aby teda pochopili nutnost té ochrany přírody. No a proto jsme teda využili vypsaného dotačního titulu právě na vybudování těchto přírodních hřišť. Když se na ty prvky podíváte, tak oni jsou celkem takové pro děti, jsou pro ně takovou výzvou, představují takovou zdravou míru rizika, bych řekla. A děti mají možnost otestovat si vlastně hranice svých možností a odbourávat strach. Ta myšlenka nahradit to dožívající už dětské hřiště tady, ta už hořela nebo byla taková aktuální už v loňském, předloňském roce, ale podařilo se nám v loňském roce získat na ní dotační titul z operačního programu Životní prostředí. Ministerstvo životního prostředí zprostředkovává celkové rozpočtované náklady a pak i vysoutěžená cena vlastně byla něco maličko kolem 2 milionů a dotace z toho činila 90%. Herní prvky jsou všechny provedené nebo vyrobené z akátového dřeva, včetně dvou větších zastřešených domků, opravdu prostorných. Doplnili se jak keře, tak některé stromečky. A součástí té dodávky tady byly i ne vlastní sadbové prvky, ale herní, jako je iglu z vrbového proutí, dívám se na něho, a také záhon, který ještě, já doufám, že bude osázen nějakým zajímavým bílým teda. Projekt na nové hřiště pro Hlohoveckou školku skončil původně v ministerském zásobníku. Nebylo tedy hned ze začátku jasné, jestli školka dotaci získá. Nakonec se ale vše podařilo a s posunutým termínem také stihlo. Původní termín dokončení byl do 31.12. Naštěstí se podařilo rozhodnutím ministerstva životního prostředí posunout ten termín z konce roku na 30. dubna. Tento termín se teda podařilo dodržet. Pro malá školčátka je ale nejdůležitější, že si nové hřiště mohou naplno užít. Herních prvků je na zahradě tolik, že si každý najde svou oblíbenou část. Co se vám nejvíc líbí na tom novém hřišti? Mně se nejvíc líbí ty nové průlesky a že tam máme to iglu. Když si tam s klukama hrajeme na honku a na skovku. Já se na hřiště nejradši hraju, jak tam je ten houpačí most, jak tam jsou ty plkna. Líbí se mně tam sklouzavka, ty průlesky a hrajeme s klukama honku a skovku a hrajeme na žraloky a ještě se mně líbí ten most. Mně se líbí na zahradě sklouzavka a ty houpací koně. Já se rád hraju úplně ze vším a všechno mě tam baví. Kromě nového hřiště se pustili Hlohovečtí také do venkovní opravy budovy. Historická stavba, ve které se školka nachází, tak opět září barvami. Základním předpokladem bylo zateplení školy, výměna všech výplní, tedy energetické snížení náročnosti. Ta stavba nebyla vůbec jednoduchá, protože se jedná o historickou budovu s mnoha zásahy, necitlivými zásahy stavebními v minulém období. Důraz jsme kladli na historizaci té budovy podle původních dobových snímků a nákresů. Takže tak, jak tu školku vidíte, tak si myslím, že jsme odevzdali obci Hlohovec takový malý lichtenštejnský zámeček. Celá ta rekonstrukce stála 3 450 000, včetně DPH, se vším, jak to vidíte, a do rozpočtu jsme se kompletně vlezli. Školka prošla velkou vnitřní rekonstrukcí v roce 2012. Tak jako na mnoha dalších místech, i tady potřebovali navýšit kapacitu, aby uspokojili větší počet zájemců. A po prázdninách se tak přibližně 50 dětí může těšit do nového školního roku.